I just wanna make you sweat. Jo, jsem lepší a já vás zdravím a vítám vás u již 79. let's playe ze hry Shakes and Fidget a dnešní díl bude takový speciální a bude to vlastně poděkování za 7000 odběratelů a máme tady hosta, jak už jste mohli poznat, a kdo to je? Ahoj. Je to takový trotl, co hraje Fifu, ano? Ano. Jeho jméno je Questík. Ano. Tak. A je frajer. Jo, největší, ano. Stěžuje si, že není NHL-ko na kompa, já taky, a FIFA a ještě GTAčko. Ano, velice si stěžuju. Budeme dělat, a ještě mi závidí, že jsem o 2 levely větší než on. No, tak to si posl... No, tak ty máš 41 podzemí nebo 42? 41, ale teďkon jdeme najít klíč, aby jsme mohli do toho dalšího, vlastně já jsem si jedno podzemko odemknout. A potom hnedka, jo, a vlastně ještě musím najít lík na výdrž. Už ho máme. Jinak, fajn. Prosím tě, jaký máš level na S13, teda, ježíš, kolik to je? S14, jak máš ten velký level? Asi jo, asi 296, tuším. Já 299, jupi. Už to bude skoro 300. Hej, padá tady ten klíč od 7. podzemka, nebo ne? Od levelu 70 padá. No, tak jsem 72, nepadá, vole. Jo, v čarobchodě. Kámoš protočil jednu houbu a měl ho tam. Jo, už ho mám, super fajn. Už nemám goldy. Já už taky, hej, já už taky ho můžu vlastně. Za 24 hubek padnul. A hnedka se dáme do podzemí, protože mě tady trošku španělský spoluhráči v uvozovkách, protihráči samozřejmě, mi trošku utekli. Škoda. A já samozřejmě chci dohnat. Mám ho, po 5 houbičkách. A ještě k tomu jsem dostal elixír na životy velký. Ještě za goldy, ne? Jo. Vyrám cígo na to, otevřený okno bábí, když je tak, zima, pojď. Jinak zapořený Čech je fakt frajer. Jasný. Ty vole, já ho snad nedám. Hele, počkej, ale to podzemko stejně nedáš. To šestý, to je strašně těžký. Dám ho, když jsem mu nechal asi, jsem mu nechal 2 mm, nechávám mu tak 100 000 HPček. Ty vole, já taky, já ho dám. Ty jsi vár, ty ho nedáš, ty jsi lámka. Nedám, no, já jsem tvár, to je, vole, půlku beru, kurň, já do pičes. Very high class. Těžkej, tam nedám žádné podzemí, to není dobré. To je 92, já zkusím asi někoho jinýho. 96, shit. Kej, to je vár. A tady 94, zelenýmu Rexovi jsem nechal kousek. Jo, tak to je jasný kruby, že ho nedám, když je to vár. Nedáš, no. Já mám tady i 94 vara. To už jsem dal, tu 94. Ne, to jsem nedal vlastně, to je... Yes, a down. A ještě epic na 300 a bodky. Hej, CG. Hej, kámo, já mu beru teď úplně ranec, já teď vedu nad ním. Ale nedám ho, stejně. Nedáš ho, no, jsi šlamka. Hej, já jsem mu zablokoval, jak kdybych, ty vole, byl na obrat. Jsem dobrej. Čkej. Ty jo, 190 bylo. Já potřebuju novej ten náhrdelník. Kruby, já ho chci dát. To nedáš. Hele, už mi padnul na nový náhrdelník. No, co já prodám toto. A jakýho ty si ještě dal? Počkej, toho piráta krvavýho nosa, ne, bych mohl dát. Já nevím, já už mám první 3 hotový. To já už mám taky první 3 hotový. A jsem level 71 teď. já jdu jako na zelenýho Rexe. A už mám jenom posledních 5 hub, to já dám jenom dneska 72 level, tyjo, to je špatné. S podzemkama bych chtěl dát 73 level, no, ale tak zase, až budu mít těch 3000 hub dneska, tak se pohusím, víš co. Uvidím, jak mi to vyjde, no. Ty, ale já nechápu, oni to tady na tom španělském serveru docela jakože, jakoby fakt houbujou. Jsem nečekal, jakoby, že takhle pojedu jakože na max. Čiže jsem tam nešel. Oj, když určitě... Takhle u vás je XN korek, takže jako víš co. No jasně, jo, to nemám šanci, vole, ho před mnou. Jo, dal jsem ho, brácho, dal jsem ho. Kvistík je strašně laker, já ho tady houbuju, to jo, nepadne. Já jsem to dal asi po 10 hů. No jo, no. Yes, I down. No a teď bych, co je ten ohavný gremlin, počkej, není to na obrat, ne, obratnost. Jo, to mi moc nevadí. Zelenýho Rexe bych mohl dát ještě. Toho jsem dal teďkon. Toho dám určitě. Pojď, ohavný gremlin. Pojď, Rexy, já ti věřím, komisař Rex, já úplně to vidím, Brutus. Ne, já ho nedám. To hej, na koho mám mít? Pirát krvavý nos je Vario, tak jdeme na Vara. A nebo si vytočíme nějakou lepší ganu.
182. Toho nedám na to brna, ale toho vara bych mohl dát možná. No asi jo, no. On je o 100, o 110 má víc síly a o 400 má víc výdrže. Takže to nedám. Ty, ale vzal jsem mu teď fakt kotel jako. Třeba ho dáš. A já potřebuji nějaký to ještě. Toho nedám, to až se vylepším dneska zase. Já potřebuji nějaký nový věc ještě trošku. Jakou novou zbraň by to chtělo. Třeba na obratnost. Já už mám silnou zbraň na varovi, ty. No já už zase ne. Já jsem zase nejlepší, víš co, já jsem zase nejlepší var na sedu, takže... Jo, já jsem tam koukal na TS 21. Jsem pozice 5, jako stačí mi to, víš co. Jo jo, s varem je to dobrý úspěch. Čas se ukáže potom. Kua, teď jsem si prokliknul 3 zbraně. Jestli tam byly na to, na obratnost, tak se asi zabiju. Třeba Alexand, kod 86, to nepochopíš. Ne no. Jak on to dělá, tyjo? On to houbuje jak svině. Tak víš co, drak na fur imr. Na forever. Taky pomůže něco trošku. Kdo má? Jo, on určitě. Na inkorek má určitě. To je jasný. Ale zbraň obratnost. Sice by byla, jestliže by byla nějak úplně nejlepší, asi ne. A já prodám asi tady tu. To je 500 goldů. Tak jo. Jinak Krupčák už má 7000 odběratelů, takže je to rebel. Jo jo. Oh shit, teď mu zase zbylo tak málo. Jo, je down. A další bodky. Hej, další je, epic bodky. Laker. Hej, lakere. Ha. Nebudeš dělat takhle. Kámo. Takže jako já tady, já mám 30 hub, 60 hub jsem dal do jedno. Já taky jsem, já jsem do něj dal asi 20 a padnu. Do jednoho nedal jsem to a ty jsi tady až jako 20 hub a padne ti pod zem, jak si to jako představuješ? Ty jsi dal předtím na 10 hub, tak jako pomlč. Jo, tak to bylo štěstí, ale. Už jsou zase nějaký moc těžký, ty frajeři. Mám 7000 goldů, já si dám všechno na obratnost a... Oh yes, I down! Haha. Ne, lakere, epic, kolik jich máš down? Epic gun, haha. Ty vole. Naštěstí. Naštěstí, 45 podzemek. Víš, vidíš, jaký máš štěstí. Jo, jo no, to je největší. Kijek, najdeme možná nějaký lepší věci, trošku 131 obratnost. Tak to je moc špatné, to nechcem. Dneska mi psala nějaká holka. O, oh, zase. A že prej, ahoj můj brácha by chtěl s tebou natáčet a píšu, a co za to? A ona prej, nevím, něco bych mohla vymyslet. A napsala, o prázdninách jsem v Karlových Varu, tak něco můžeme vymyslet, jsem napsal, ty píč, tak zaprdná holka, no to jsem ještě neviděl, ty. No jo, no. Taký, holky, to není možné už. Hej, ať něco padne hezkého na obrátnost. Nic mi pádne. Já vím, ale můžem to zkousit. Ok. Jinak Krubiček dneska dobu ze školy letěl letadlem. Hej, moje Aero, to byl vrtulník. Ani vrtulník, to máš to stejný. S pilotem. Jsem se ho zaplatil. Kolik tě stál? Ale. 3 koruny. Tři houbičky. Jsem to poslal po Fidžitovi. Ty vole, hlavně že padne, síla padne na 150, nebo ne, štěstí na 149 a pak obratnost na 132, to bych normálně vraždil za to. 123, výhra. Zase 150 hub v ryti. Obratnost 144, nice. Aspoň že tak. Třeba ještě prstínek by to chtělo. Pořádně sundáme ty podzemka. Nenecháme Španěly. Ne, Španělové jsou Španělové a ty jsi Čech a jsi nejlepší. Jo no. Jsi největší level? Ne. Vždyť říkám, že jsem jim, že jim nechávám náskok, víš co, jakoby, aby si to užili aspoň chvíli. Když je to ten jejich server. Strojka. Tady je 100. Tady 104. Ok, tak jdeme do stovky. Banditosaurus, a je to, oh shit, obratnost. Průzkumník. To bude hardcore. Opa, bude. Nesnáším průzkumníky. To jsou takový svině. P.
Ještě má meč, ne? Ještě mi bude dávat pořád kritiky. Ale není o tolik lepší než já. OK. Tak najdeme ještě... Oh, kousek! 88 000 HPček mu zbylo. A teď stovka. Pane se mi teď zastává, panoušek se mi teď zastává proti Forexingovi. Ježíš Maria, to je Banditosaurus. Ty krát. Jo, je down, haha. Je down. Ještě 3 podzemka by to chtělo. Vypni si ten Facebook aspoň. Jo. Závisláku. Au, další průzkumník, ne. A už jsem 74, už je to lepší. A ty je 108 var. To asi nemám šanci trošku, no. A tady je co? Oh, hele. Mák. Mám šanci na, na mága, asi ne, co? Jo, na mága máš. Nemám. Ani trošku. Ten mě úplně dává. Jedině, že bych nasadil své epické věci, které jsem všechny prodal. No i když. Tak teď radši ty volně dostal. Co tak to? Stiklýho vlka nedám. Moc silný to, kouzelník. Jo, najdeme teda ještě asi brnko. No a už je tady. Už jsem ho našel, nice. To brnko. Už jsem ho našel. Tak je. Ve zbrojírně. Ou, kousek, 130 tisíc, 103 tisíc HPček mu zase zbylo, pán. Fuck you, zmete. No tak. Ještě aspoň dvě podzemka, kde bych dal, tak jsem... Jo, je down, haha. Hoho, nice. Tak ještě, vůdce pirátů, kámo. 110. A je to průzkumník pro změnu, ano, nice. Ježiš. Tak jo, zkusíme baženýho draka. 108 avar. Oh, 90 000 HPček, ježiš. Já musím mít takovou smůlu. Pojď. Má asi tak 4x větší damage než já. Jo? Jo. A nechal jsem mu ale asi 80 000 HPček. Je to hardcore. Jak dlouho natáčíme? 13 minut. Pohoda. Ale no tak. Ty biče, tohle, to mě dostává tohle. Někdo mi píše? Dario. Bažený draku, umři. Nebo do tebe nasypu ještě spoustu houbiček a já tě otrávím normálně. Já ho otrávím. Bude to fungovat? Bude, bude. Jo. OK. Já si taky myslím. Já zkusím toho, toho. Steklýho vlka, ukaž se. Oh shit, na toho fakt nemám. Kryty. Ale máš, ty jsi silný, já ti věřím. Jsi ožralej, ne? Pé, a. Ty o tom nenechávám ani půlku. Tak, takhle. Bažinej drak musí dolů ještě aspoň. No tak. Kolik ztrácím na samého třeba? 47 podzemek já mám. 47. A tady frér Vorkbon, Vorkbone má 49. Nechápu, kde to vzal. Mám vůbec elíky. Ok, ještě 37 houbiček.
Pak už pomalu to ukončíme, protože musím si něco nechat taky na zítra třeba, že jo. Mhm. To je jasný, veď, kluby, ty si nej. Musíš bojovat. Počkej. Tě sundám na S21, počkej. Nesundám. Počkej. Tak schválně. Já si na tebe nasadím tajnou zbraň, kterou si na tebe šetřím od 350. levelu. Už já mám ještě 3 minuty hlídku. Takhle za chvilku. A zatím nakoupím nějaký věci, jestli tady mám. Sakra. Nemáme tady žádný nový věci. Dvakrát za svou stejný epic naštěstí. Laker. Jsi laker, kruby. Ale to jsem nedostal já. A někdo od nás cechu. Aha. Ještě mi dá kritiky, ne? Hajzl. Ne, já ho nedám. Ty dvě podzemka, kde bych dal, tak je to úplně libový, akorát, že já nedám. Jsem lamka. Jsem noobka. Mhm. Mhm, nice. Ach jo. Okej, okay, já si vygolduju. Mám se 12 000 goldů, tak něco hodím do sebe. Třeba to pomůže. OK. Tak pojď. Bažený drak. Jinak. Jinak? Jinak s Krubim už teď netočíme Minecraft. Fakt ne. Protože jsme se rozhodli, že budeme točit Mafii 3. Mafii 3, jo. No jo, Mulťa. Ona existuje nějaká Mafie 3. No jasný, no. V mých představách. Já, jasný. Ne, GTA 5 bychom spolu chtěli točit, viď? Mafii 5? Ne, GTA 5. Jasný. A tam je vůbec nějaký mulťák? A to bych si to musel... Jo, je down! Co bych to musel? Haha. Co bych to musel? To bych si to musel koupit, tu hru. To se mi nechce. Ale ty si ji koupíš, to víš, že si... Když mi ji koupíš, tak proč ne? No, tak hej, dal jsem podzemko, dal jsem vůdce pirátů. Haha. My už to kruby nějak zvládneme. Tak jo, ještě dáme baženýho draka a ukončíme to. Jestli ho dáme. Ale měli bychom. Zkusíme nasadit tady našeho... Hej, můj fanoušek se tady teď hádá s Exem a s Forexingem. Já už to je pěkný se na to dívat. Čekej. Co můžu nasadit? Hej, já jsem si prodal prstýnek, ne, já jsem asi debil. Tak jo, jdeme na ní s epikema. 48 podzemek. Tak to ty vod, tak to mám co dělat. Kolik jsi level? 75? 6? 6. Ty jsi mi unikl. A ještě jedu dál. Ale to neplatí. Ale platí. Krupy. To neplatí, jo? To platí. Teďkon tě sundám za 5 vteřin. Tě sundám na ty. Počkej. Tak jo, dokončená hlídka a zautočíme si na kvistíka, hezky on je už čtvrtej prhej, no tak toho sundáme. Počkej, mám nasazenou správnou zbraň, nemám. Tak. Nedáš. Tak schválně. Hezky si na ten boj podíváme. Tak se taky na něho podívám, co to máš za zbraň. Aha. Ale jo, dal si mě, musím uznat. Jo, já si taky myslím. Já jsem však zbytal 102 HP, to je luxusní úplně, tyjo. Ale díky. Jo, nemáš zač. Tak se mi to líbí. Třeba ten někoho sundám. Víš co, počkej. Počkej, až to uvidíš ve videu, tak prostě jsem tě sundal, jako víš co.
Jasný, no. To je jasný prostě. Photoshop level 10 000. Ne, ještě jdeme sundat jenom podzemko. Var jeden. Vůbec nevím, co si na něj mám nasadit. On je nějaký silnej. Bažený drak. Refreshneme stránku, to mi pomohlo při Epic Eventu, tak to pomůže i teďko, že jo? Jo. Je to super taktika. Že si sundáš jako zbraň, jo? Ne, že refreshnu stránku. Tam no určitě, super taktika, úplně jo, úplně kajda, víš co, bez jistý smálek jsem to viděl ten Epic Event. Jo, ale jakoby fakt to fungovalo. Fakt? Tak, to, tak to já budu, co pro jednu houbu, tak to refreshnu. Místo 20 minut ten let's play bude na 2 hodiny a třeba mi padne 10 vouzal. No vidět jo, takhle jako to je hustý. Tak to je hustý, tak to jim může stačit, ne, ty 2 hodiny, já nemusím dělat 10 partů. Vidět jo. Tak, tak, ale jakoby já jsem dostal epic, protočil jsem tam houbu, dal jsem F5. A pak zase, 2 houby a hnedka epic, tak jako víš co. Je takhle. Oh ne! No, oh, 50 000 HPček mu zbylo. To nasedeno. A teď ho zase nebudu dávat do půlky, ne? 40... Já jsem nějaký vile, kámo. Já vůbec nevím, co hraješ, ale jakože dobrý. No fej dvojku, já jsem nějaký vila, ale mě vidím na celý město, to je hustý. Cože nakupuješ v bile? Jo, je down! Dvojce. Ty jsi laker. OK, ještě si tady dáme nějaký náhodný questík za 2,5 minuty a doděláme level. A nebo ne, já se dám a uvidíme se zase příště. Takže já se s váma loučím, myslím, že tady ten let's play speciální byl hodně, hodně zajímavý a hodně, hodně úspěšný. Takže já se s váma loučím a těším se u dalšího videjka, mějte se a čus. Ty jako zdravit nebudeš? Jo, čau lidi, čus. Já jsem se zamyslel, čau.